Dobrý den, já vás zdravím u nového videa a dnešní video je ještě bez mého kolegy z PvP Brothers, ale dnes si ukážeme, jak začátky PvP. No, tak si to říká asi, tak koukám. To je naprosto Lenko má prostě přizovat mejsáky, protože prostě potřebuje mejs. To je naprosto normální zbraň a ji taktéž používám, ale tohle samozřejmě hra. Toto je i pro lidí, kteří se tady budou objevovat docela často. Jak hrajeme na serveru jménem Castrocraft. A tohle je první video kanálu PvP Brothers. Děkujeme za zhlédnutí. Nashledanou.